Čus, jsem tu zase zpátky. A tam někde se teda vyjebal náš malý písek. No a my si budeme udělat tady, aby mohl krásně chcipnout. Tam tady připravíme jeden styl, který takový bakany. To dáme. A ještě. Možná, počkejte, tady najdu. Tohle, což je Mago, haha. Klasik. Na to. Jedné bomby. Jo, čekejte, to tady jenom připravím, ano. To krásně vidí. Tam nalijeme kapku fernetu. Tak. To bude stačit. Tak. A nějak takhle to bude vypadat. A my jdeme bomby. Tak, jsme tady. Kurva. Co to zvedu? Tak, tady máš. Odhalení. Aua. Dělej, vem si to. Čelo, si to svím. To jsi tam dal. Epic monster. Dobrý. Ty se na ocet, ty kurvo. Ty kurvo, to nepopast tam. Ty se na ocet. Tam neděl, ty bych byl, tam je klasik, maga. Koukejte, jak se to dělá. Dobré, co? Tak já se s váma loučím a čau.